právě tolik hodin, kolik právě je. Pět známých hostitelů se utká nejen o 60 tisíc, ale i hostitelskou čest k tomu. Tak se s námi pobavte. Tentokrát prostřeme v Jihomoravském kraji. Vářečky do ručky. Tři, dva, jedna, teď. Nejdřív si pojďme tuto partičku představit. Dnešní večer bude v roli šikovné Heleny Pavlovské. Následující večery nás okouzlí pan Miloš Zeman, pan Kim Čampun, Cečna Kleopatra a týden zakončí Spasitel Ježíš Kristus. Pondělí prostřeno právě začalo. Tak dneska to je nějaký pořádný až za... Říká kletní česká kuchyně. Hovězí řízek z brambora. No, tak se podívejme, co tu teda dneska máme, co nám přichystá ten, kdo bude vařit. Nějaký brambor tu je, no, jako rýže to moc nezní. Čekal jsem to. Žádná rýže. Tak se teda podíváme, co já dnes budu papat. Co je hovězí? Maso z krávy. Z krávy? To je ale u nás posvátné. Toto já nemůžu tohle, omlouvám se, já nemůžu. Co to je? Už můžu mluvit? Takže já dám ručky do ručky a můžeme začít. Hovězí řízek s bramborem. To zní velmi lákavě. Neznám. Sice také. A co je to tady, Dole? Cheesecake. No, tam asi taky nebude rýže. U nás doma jsme to nikdy nedělali, tak to asi taky nic. Asi jsem se sem vůbec neměl hlásit. A co to tady vidím? Cheesecake? Co je cheesecake? To já se dneska nenajím. A zde dole? Číský dort? To snad ani v ráji nemáme. No, myslím, že dnešek bude velmi zajímavý a už se velmi těším. Už to můžete vrtnout? Už dobrý? Končíme? Tak teďka už teda smažím ty řízky. Mám jich teda fakt hodně, tak doufám, že to sní. Jo, tady všechno už nachystám. No, takže teďka tady mám misku na čistky. Jo, moje specialita. Hlavní surovina, mlíko, jo, my máme rádi. No a hlavně, co nesmí chybět, cukr, protože při vaření s Halinou všichni pěkně nakynou. Pane Bože, to už je času, no já musím jít prostírat. Uvidíme se za chvíli. Mám strach, že to Halina opravdu nestihne. To je hodin! Já mám spíše strach, aby se nepropadla podlaha. To by chtělo sabonát. Když tady řeči se máme, tak si všichni pochutnáme. A první host. Dobrý den, Halina, těší mě. Bůh tě žehnej, Jivenko. Ježíš Kristus. Tamhle milí vaše místo. A druhý host, kdo nás svojí návštěvou překvapí. Dobrý den, Halina, těší mě. Pravá hypská krása. Zas tak slavné to není. Tak se tam nežárlíš. Nemá místo. Tamhle vedle toho milého. No už se nám to zde začíná pěkně plnit. A kdo pak to klepe? Dobrý den, Halina, moc mě těší. Zdravím, tamhle vaše místo. Tak teda vidím. Halina zřejmě přehlédla židli. A? To pak je ten opozdílec. Jdeme se podívat společně. Dobrý den, Halina, těší mě. Pojď se tady posadit. Láska na první pohled.
Miloš bez Lupy daleko nedošel. Ale hlavní přeci je, že už si potykala. Jsem nadšená vaší účastí. Děkuji, že jste všichni přišli a já bych se teda dovolila přinést malý přípitek. Já jsem si přinesl pecherovku. To je pecherovka, jak je známo. Je příjemný požitek, jak už 10 ráno, tak pozdě večer. Tak to se tedy opravdu nehodí. Takhle si Helenu nezíská. To bych prosila. Tak teda na zdraví, na dnešní večer. Shodou se Halina moc se předvedla. Co to ten Ježíš vyvádí? V tom úplný zmatek. Ale vždyť je to úplně jasné. Ježíš se modlí ke svému otci, Kleopatra uctívá obětinu posvátného skotu, Halina netuší, Kim Jong-un se modlí ke svému odrazu a Miloš... Na Mila! Stát neustěž v modlení! Omlouvám se, to je tím věkem. No, to ještě teda nebude jedný, ale já už jo. Takže nikomu půjdeme zítra. No, tak já bych vás chtěl pozvat na svou chatu na Vysočině. Nezapomeňte si plavky, bude se člunkovat. Já se pomlouvám, ale plavky už asi neseženu. My dva se na vás těšíme zase zítra. Uvidíme se ve stejnou dobu. Na stejném místě. Protože bude zase prostřeno.